Nebo si k tomu sedlím. Ahoj, tady Maj. Ahoj, tady Han. A dneska tady máme pro vás další info. A to fakt bude drsný. Neprskej na mě, prosím. Připravujeme pro vás pořad krávoviny. Vaření. Náš první bude tortilla. Jo. A myslím, že to bude fakt super. Protože česnekový bagety se nám jaksi nepovedly. Ano, v půlce videa nám přestala tablet natáčet, tak jsme toho vzdali. A co bychom vám tak ještě řekli, že máme dva nové spolupracující blogery, jeden je Matt A druhý je Pat. Ne, Pat ne, to je Mike. Mike je malá holka a Matt je takový velký divný kluk, jak by vám to jinak popsala. Jo, přesně. Zítra budeme natáčet v Solné jeskyni, myslím, že to bude fajn, protože no, budeme dělat malé let's play na Minecraft na televizi, myslím, že to taky bude fajn, protože jako, proč ne, že jo. Přesně. Ten Minecraft jsme natočili dneska, přišel nám včera. Jo, včera no, na Xbox, s Xboxem nám to všechno přišlo včera. Máme pro vás i držkopát Mata a Hanči, kde se poprvé seznámíte s Matem. V krávovinách jedničce i dvojce Mat znova bude vystupovat a myslím, že to bude super, protože já jsem se přitom válila smíchy. Jenom abyste nezapomněli, já jsem Maj. Já jsem Han. A my jsme Maj a Han CZ. Tak jo, odebírejte, lajkujte, budeme za to moc rádi. Ale musíme si říct úplně snad všechno, ne? Rádi bychom, kdybyste nám posílali různé rady na let's playe a prostě takovéhle kraviny. Samozřejmě nám můžete poslat vaše videa, my vám je zviditelníme pod vaším jménem, nedívej se tak, Han, vypadá to moc drsně. Já se na sebe nevidím. Jediná drsná jsem tady samozřejmě já. No to teda nejseš. Nejseš. Budeme dělat make-up challenge. Ano, naslepo, make-up naslepo, můžeme ji udělat. Make-up naslepo, to zní dobře. A první účinkující bude Han. No jasně, uděláme obě. Obě dvě budeme v jednom videu. No dobře, to zní dobře. Ale teď si ještě s vámi dobře popovídáme, než se budeme líčit, pak to bude ale trapas. Na to se teda jakože fakt těšte, protože to bude trapas na toho. Budeme se snažit co nejvíc lidí takhle maskovat a oni to budou zkoušet a pak bude make-up show a to vám budeme ukazovat různé typy, třeba jak se nalíčit nebo jak používat tekuté oční stíny, že ano, Han? Ano. Protože Han se tady používala a použila úplně blbě. Tak abyste neskončili jako Han, tak skončila, ne? No, ty to máš na zase. Ano, já vím. Bylo to narychlo. No nic. My se pro dnešek asi s váma budeme loučit. Hned zkusíme make-up naslepo. Myslím, že to bude super, protože Je to super. no Like. jo, no. Like? Like. Hippies. Peace. Takže komentujte, lajkujte, sdílejte, posílejte, kritizujte, prostě nám posílejte rady a moc se na vás těšíme. Maj, Han. CZ. Čau. Ahoj.